Minulý týden se v pondělí 7. května v Hlinsku uskutečnil oficiální městský pietní akt k uctění památky 67. výročí osvobození. Po 16. hodině a 30. minutě se v den před státním svátkem 8. května sešli ve vestibulu historické budovy radnice na Poděbradově náměstí asi 20 občanů v čele s hlineckou starostkou Magdou Křivanovou i dalšími pracovníky městského úřadu Hlinsko. Starostka předstoupila před přítomné občany s krátkým projevem, nastiňujícím historické události osvobození od německého fašismu a především události, které se města Hlinska bezprostředně dotýkaly. Následovalo položení pamětní kytice a symbolická minuta ticha. Po skončení pondělního pietního aktu se ještě starostka Křivanová spolu se zastupitelem Milanem Davídkem a v doprovodu městských strážníků nesoucích pamětní věnec vydali na hlinecký hřbitov. Zde byl položen pamětní věnec u památníku rudoarmějců.